Takže zdarec, všichni milovníci mého kanálu a rybaření. Vítám vás u třetího dílu Chytě jako pán a neb Ondrovo rybářství. Než jsem si pro vás připravil nebo přichystal moje kaprové návozce. Takže z čeho se budu skládat? Budu se skládat z návozcové šňůrky od firmy Mivardi, 20 liberní, teda 25 liberní a 20 metrů. Dále z dvou typů háčků. Z těchto. A z gripru. Z gripru je můj nejoblíbenější háček. Zatím mi z toho nespadla žádná ryba. A takže se dáme do toho. Z čeho se budeme si připravovat návazce na neděli. Chystám se udělat, natočit i novou kaprovskou speciálku. Takže doufám, že se nám bude líbit a doufám, že chytnu rybu. Takže se jdem kouknout na bojlíz a jak dělám návazce. Už je venku. Budu používat dva typy bojlíz. První od firmy Mivardi, kapří guláš 18 mm, ale já ho seřežu, aby byl menší, a příchuť sherry taky od firmy Mivardi a opět 18 mm, což já vlastně ty bojlízky ořežu, abych je měl tak nějak takhle stejně velké. Protože na ty kapři se mi zdá, že ještě na ty velký bojlísy nejdou. Takže jak si ořezat bojlís? Takže vezmeme si startnatý nůž. Já si to takhle skloním. Vezmeme si nůž a začneme normálně okrajovat vrchní šlupku. Takže tady mám to takhle. Tak já to stopnu. Ořežu a pak se vám přihlásím. Takže bojlíz máme oříznuté. Takhle to bude vypadat. Takhle vypadá kapří guláš. Takhle vypadá sherry. Takže teď se jdem podívat, jak se budou dělat návazce, nebo jak je používá návazce. Vememe si klasickou šňůrku. Omotáme, uděláme si takhle smyčku, obmotáme kolem prstu. No tak. Pšt. Fuj. Takhle jsme si udělali smyčku. Teďko si napíchneme. Bojlí na jehlu. Teď jsem to udělal obráceně, pardon. Takže tak. A tak. Bojlí navlečeme na vlas. Vezmeme takovouhle zarážku. Zarazíme. Stáhneme, takže takhle to máme hotové. Uštípneme si kus pletenky. Tak. Nebo si raději vezmeme nůž. Uřízneme, bude to takovýhle kus. Tak, teď si vemem .
slzu. Kůle slzu na vyrovnání. Čekajte, já si ji vemu líp. Kůle slzu na to. Tak. Vemem. Stáhnem dolů. A odměříme si to od toho. Takže takhle nějak bude ta slza. Teďko vemem háček. Takže se omlouvám, umřela mi kamera. Takže jdem druhý kolo, tady máme takhle udělanou smyčku. Veme si to přes prst. Udělá, omotá se. Táhne si to jehlou. Takže teďko si vemem příchuť sherry. Nalečeme na bojelu. Natáhneme na vlas. Takhle. Vememe si žarášku z toho prvního, takhle vypadá vlastně ten první návazec. Takže si z toho vememe takhle žarášku, vytáhneme. Dáme na druhý. Tak. No, teď se mi to podařilo. To. Takže takhle. Takhle. Takhle dovnitř. Natáhnout. Zandat takhle zarážku. Přitáhnout. Takhle. Tak. Oříznem si zase kousek. Vememe slzu. Navlečeme. Protáhnem. Takhle. Vemem háček. Navlíknem. Trochu si ještě stáhnem slzu. Takto. Tak. Šup. Obmotáme. Takto. Provlečeme zpět háčkem. Takže takhle to vypadá. A teď si uděláme takhle opět. Jako předtím. Takhle nám vlastně to vzniknou dvě ty. Takže takhle vemem, utáhnem, to se mi nepovedlo. Takže doufám, že se mi tam neudělá uzlík. Takže vemem opět. Takto. Tak. Takhle to vlastně vypadá ten druhý konec. Takže si to takhle uříznem. Tak.
Takhle vlastně vypadají oba dva ty návazce. Takže já doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Doufám, že na mě nebudete naštvaný, že to půlka natáčená přes kameru, půlka zase přes telefon. Fakt se vám omlouvám. Takže doufám, že i na té kameře to bude něco vidět. Určitě děkuju kanálu Tubu Studio za velkou podporu. Díky moc, že mi podporuješ. No. Takže rybářům Petru zdar, rybářům čus a v neděli ahoj u vody.